距離近いわ、そこいいよ。Кабинет. А ты так пичка? Что мы имеем в наших промоциях со своей школы объявили Суздраку 18-24 этажа Куала Рита? Что это такое? Что учение стало? Что это промоция Куала Куала? Vedle 18. 19. zkazovali dětem, jak se žije v městský život. Městský život. Na velké situace. A co to děláš na tu právu, tak já chtěla trošku Takže jsme jdou přes tady, je to těch malých hladocích teda. Byly malé ty děti, že jsem chodila na děti malé. Tady první až pátá třída. No, třeba můžete to je první, to bylo akorát. Ale to stejně. Ale oni si